Voda uvnitř zvukovodu je častou obtíží spojenou s koupáním nebo plaváním. Může se stát živnou půdou pro bakterie a způsobit bolestivý zánět. Proto je vhodné vodu z ucha odstranit. Cílem je rozpustit mas a nečistoty, které brání odtoku vody, a zbývající vodu naředit, aby z ucha snáze vytekla. K tomuto účelu slouží ušní kapky Otic Solution. Při aplikaci ve formě kapek nevzniká žádný tlak, který může dráždit citlivý zvukovod. Kapky jsou tak dobře snášeny i malými dětmi. Jedná se o osvědčený a účinný způsob, při náklonu hlavy jednoduše proveditelný v jakékoliv poloze. Aplikace v leže je praktická i pro kojence. Kapky navíc zatečou rychleji i do obtížně přístupných částí zvukovodu. Pipetkou lze pohodlně a rychle nasát potřebné množství roztoku. Do zvukovodu je potřeba nakapat 2 až 3 kapky, což je optimální množství potřebné k tomu, aby z ucha odtekly všechny nečistoty. Aby se přípravek dostal co nejhlouběji do ušního kanálu, je vhodné po nakapání stlačit tragus, což je výčnělek v přední části ucha, a několikrát jemně zatáhnout boltec. Při tomto postupu se kapky snadněji smísí se zbytkem vody a ušním mazem. Ten se rozpustí a nečistota vyteče z ucha. Kapky obsahují směs glycerinu a butylenglykolu. Tato látka je schopna rozpustit jak ušní maz, tak, což je podstatné, na sebe vázat vodu a další nečistoty. Na povrchu zvukovodu se vytvoří ochranná vrstva. Díky obsahu antibakteriálních a protizánětlivých složek brání Otic Solution případnému rozvoji zánětu, pomáhají mírnit bolest, zarudnutí a svědění. Přípravky na olejové bázi, jako například olivový olej, jsou schopny rozpustit mazovou složku. Ale jak je známo, olej není s vodou mísitelný, tyto přípravky na sebe tedy nevážou vodu. Ušní kapky Otic Solution mohou používat děti, dospělí, těhotné i kojící ženy. Kapky odstraňují přebytečný ušní mas, vodu a další nečistoty, například prach. Slouží jako prevence takzvaného plaveckého ucha pro osoby, které se věnují vodním sportům. Jsou vhodné jako prevence vzniku mazové zátky a zánětů. Pokud v době aplikace již existuje ložisko infekce, tlumí léčivá látka cholin salicylát bolestivé projevy, mírní zarudnutí, svědění a působí proti rozvoji zánětu. Ušní kapky obsahují navíc přírodní antibakteriální složku tymol. Extrakt z měsíčku, divizny a třezalky napomáhá regeneraci a stimuluje samočistící schopnost pokožky. Podrobnější informace o použití přípravku Otic Solution najdete v návodu k použití.